V průběhu ledna 2018 byla dokončena rekonstrukce nové polikliniky Prahy 7 na rohu ulic Františka Křížka a Milady Horákové. V pátek 2. února byla budova zkolaudována a začalo stěhování z pronajatého objektu na Strossmayerově náměstí. Podle místostarosty Prahy 7 Kamila Vařince Mareše zahajuje lékařské zařízení kompletní provoz na nové adrese od pondělí 19. února. V roce 2014, kdy jsme nastoupili na radnici, přebrali jsme mimo jiné i starostvo polikliniku městské části, tak jsme zjistili, že poliklinika nejenom, že dostává každý rok příspěvek zřizovatele 3 miliony korun, někdy i více, ale i tak, že zůstává zadlužena. V roce 2015, vlastně během jednoho roku, nás pan ředitel Dušek přesvědčil o tom, že poliklinika má svoje opodstatnění i po ekonomické stránce, že její výsledky mohou být mnohem lepší. Poté jsme tedy přistoupili k plánování investice, jímž mělo být přestěhování polikliniky ze stávajících prostor se Strossmayerova náměstí, které byly pronajaty od soukromé společnosti. Tyto prostory, kromě toho, že byly dlouhodobě neudržované, tak byly bariérové, neumožňovaly vlastně plné využití, tak jak by se slušelo zdravotnickému zařízení v 21. století. My jsme vlastně přistoupili k tomu, že jsme vzali budovu, která byla svěřena městské části a fungovala jako zdravotnické zařízení i doposud. Jsme v budově Františka Křížka 22 na rohu Milady Horákové, přičemž v tomto domě sídlily vlastně zubařské ordinace. Většina zubařů měla kromě svojí ordinace také nějakou kancelář, skládek, odpočívací místnost. To všechno jsou vlastně provozy, které nebyly využity zcela 100%. Takže vlastně pomocí toho, že jsme zrušili jsme předměty nájmu se stávajícími nájemci, tak jsme našli dostatek prostor. V roce 2016 jsme získali stavební povolení na adaptaci tohoto prostoru, přičemž vlastně náklady očekávané byly 30 milionů korun na adaptaci této budovy, přičemž zhruba 10 milionů bylo potřeba investovat tak jako tak, protože zde byl velmi zanedbaný technický stav taktéž. Rekonstrukce šestipodlažní budovy na rohu ulic Františka Křížka a Milady Horákové probíhala od léta minulého roku. Původně plánovaný termín dokončení na podzim 2017 musel být vinou zdržení na straně dodavatele stavby odložen. Vlastně poliklinika měla být kompletně připravena k nastěhování v polovině září. Jak ale již dneska asi víme, tak zhotovitel tedy to dokončil až na konci ledna. Praha 7 bude dodavatele penalizovat výraznou finanční sankcí ve výši několika milionů korun. K dnešnímu datu to dělá asi 5 milionů korun. Tyto finanční prostředky městská část využije na další modernizaci vybavení polikliniky či jiné projekty v oblasti rozvoje zdravotnictví. Vzhledem k tomu, že se nám podařilo v této budově najít vlastně dostatek místa pro celou polikliniku, tak není potřeba se obávat, že by nějaká ordinace zde skončila, takže nemusí se nikdo bát. Všichni budou ušetřit u svých doktorů, tak jak jsou zvyklí. Nově rekonstruovaná poliklinika je nejen bezbariérová, ale byla doplněna i moderním vybavením. Tady nový rentgen asi za 8 milionů korun, je tady nový sonograf, je tady nový chirurgický, vlastně zázemí chirurgického sálu.